Tady máme další kousek z Delemontu. Tohle je Victorinox Evolution S13. Už má takhle klasickou čepel, která je ještě na pojistkou. Dál tady máme pilníček na nehty. Pilku na dřevo. Otvírák na láhve s velkým plochým šroubovákem. A otvírák na konzervy s malým plochým šroubovákem. Na hřbetě nože potom máme šídlo a vývrtku. Ve střenkách nechybí pinzeta a párátko. Já tady mám takhle ještě pro srovnání předchůdce tohohle nože, ještě od Wengeru, takže Wenger Evolution S13. Některé rozdíly jsou patrný na první pohled. Takže u Wengeru vlastně je tady ta přední střenka dávaná jiná, mají tady svůj nápis Wenger, tady vybrání pro šídlo, když to Victorinox to pojal po svým, dal svůj typ šídla, který je teda, řekl bych, lepší. Mám otvírání z druhé strany, takže tady chybí to vybrání, chybí nám tu nápis. Další, co je vidět hned vlastně, tak jsou ty příložky, kdy Victorinox je má takhle přiznaný navrch. U Wengeru jsou schovaný. Další věc potom rozdílný pinzeta s párátkem, kdy u Wengeru je to takový decentnější, líp schovaný, což ale není nic proti ničemu. A potom je tady ještě samozřejmě Wenger versus Victorinox otvírák na konzervy, který teda Victorinox prosadil ten svůj. Takže takový krátký představení a srovnání nožů Evolution S13.